Děkuji, že jste si napsala. Milá maminko, pojedeš s náma na chatičku? Jestli pojedeš, tak můžu jít. To znamená, že pojedu i já. Jak se máš v práci? Je ti tam dobře? Nám je dobře. Teďko akorát vaříme. Já jsem ustlala svůj pokojíček i ložnici a tatínek pak zíral. Neměl hodně práce, protože jsem mu pomohla. Šťastná Zuzanka. No a co ještě? Už nic. Co ještě tam, mamice, napíšeš? Nic. Už nic? Já mám, budu ráda, když mi potom to, až to uvaříš, pomůžeš.